Zároveň, nějaký smutný dneska. Kámo, mě se líbí jedna šťáva, ale já nevím, jaký mám zbalit. Kámo, v dnešní době holky letí na ty, co se u mě oblíkat. Ale kámo, jak se mám oblíkat? Že si to ty. Tak ti budu dělat stylistu, jdem. No, první mi ukáž svobodník. No kámo, tak mám takový ty klasiky, víš co? Kámo, co to máš za hovna ty vole, to rovno zahoď. Kámo, mám tady poklad mý rodiny. Tohle nosil můj praděda, když byl ještě Větko. Jako, neměl bych ti to dávat, ale pro kamaráda všechno. No a teď nějaký hadry. Trenky jsou základ, tak mi ukáž, co máš. No kámo, já mám tyhle ty Kelviny. Jaž prdel, ne kámo, Kelviny už nejedou. Tak frčí, klaň, klaň. Kámo, ty jsi dokonalej! Já vím, jsem rádi! Běž, běž pro ní!